jsme kousek od zastávky Hlubočepy, víceméně pod jižní spojkou pravděpodobně. A byli jsme si tady užít trošku industriálního porna. Byli jsme si tady vylízt Hroší lázeň, což je taková krásná věž, nahoře převýsek jako prase a pak víceméně takový pidírajbáček výlezovej jako na skříň nebo z bazénu. Přístup. Ono se zdá, že tím, jak je to ve městě, tak je to v pohodě kousíček, ale z tramvaje to není úplně blízko. Musíš jít, nevím, třeba takových 5 minutek už jako jdeš. No a potom první dílka, no. To, na tu se zapomíná, není to nikde napsaný, ale popravdě zaskočilo mě to. Je to takovej ukloněný rajbáček a solí to jako prase. Ale samozřejmě, jako když jdou kluci, tak většinou si dají solíčko, že přece jenom ty sklony k tomu hazardu jsou větší, ale když jde tedy s holkama, tak je lepší normálně nahoře prostě si odjistit. Přece jenom jako není to úplně bezpečný, si myslím, no. Ta první dílka, ta byla taková jako hodně to jako bylo taky solivý, taky nepříjemný, hodně naklopený, nohy žádný pořádný, a když jo, tak člověk jako nebyl si tím úplně 100% jistý, ale jako nakonec jsme to nějak zvládli a teda jako morál trošku, no. No a pak přijde první bouldřík, což teda jsme lezli trošku ze stavění a musíš přeskočit k silnici. No a tady to je obtížný přeskok. Tam, když sem jdeš ráno na podmínku, jak jsme šli my, tak je podmínka i s autama a to teda valí jedno za druhým, že je fakt špička, takže musíš doufat, že tě někdo pustí na smutný oči, no. Tam jako smutný oči hodně dělají, no. Že dobrý zase sebou mít holky, podle mě, to je jako taky. Je takový jako zkroušený výraz. Jinak bychom tam stáli tak do 11, si myslím, a mávali na ně. Přeběhneš silnici, pak vyjdeš po schodech, to už je docela v pohodě, to je, nevím, tak dvojka. No a pak přijdeš prostě pod tu velkou betonovou nohu a koukáš na tu linii jak hrom. No to teda jako jsem koukala na to s otevřenou pusou. Hodně pěkná cesta, hodně hezká linka. Když tam přijdeš, tak první asi, co tě zaskočí, je, že to tam fakt hezký, ta krajina. Je to takový panoramatický, občas je tam nějaký jako stromeček. A pak tě úplně zaujme prostě ta linka nahoru, to na to koukáš a vidíš prostě úplně masivní, krásný okap. Cesta se jmenuje Zádama, je to z roku 2003, myslím, že prváč byl dokonce 3. března 2003, takže je to skoro 14 let, nebo vlastně 14 let a pár dnů. A dělal to Magnusek s Lukášem B. a ještě někým. Spodek se dá jistit, záleží, jak hodně seš klasik. Když seš klasik, tak jedeš normálně smyčky, uzlíky. Obhazuješ to, abys to nezničil, bez mága samozřejmě. No a když si povíš, že beton něco snese, tak tam normálně za okap hodíš v klínence a ty jsou tutový. A potom v okapu vylezeš nahoru víceméně, levá ruka do spáry, pravá ruka do spáry. Dá se to bezvadně dojistit. Občas trošku problém to obhodit, ale nějak je to dobrý. Pak dolezeš pod ten strop. Tam je první nejtek, který vypadá, že už má něco za sebou, ale je tutovej. Když jsem si poprvé sedal do nejtku, tak jsem se na něj radši nekoukal a snažil jsem se sedat jako myška, co nejtišejc. A pak jsem se opatrně po očku kouknul, co nejtek dělá, a bylo to v pohodě naštěstí. No a tak to bylo u každého víceméně. Tak jo, tak pomalu dober.
Potom je tam druhý nitek ve stropě, ten má uzoučký očko, takže v něm byla rybka nějaká, nebyl jsem si jistý, co to je zač, tak jsem ji říznul radši. Dal jsem do toho pídí karabinku, no a pak už hákuješ ve stropě a kdyby to byl hokej, tak jsou za to 2 minuty, podle mě. No. Ty výhledy tady, ty výhledy. Je super, když dolezeš do toho strupku, tak najednou to máš prostě celou jižní spojku jak na dlaní. A vidíš, jak se tam ty mraveničci, jak to jezdí doleva doprava. A hlavně je to zajímavé, že se jako moc, většinou když jede jeden sám řidič, tak se ani moc nedívá kolem. No. Že se jako moc nekochají ty lidi. Ale třeba z autobusu mávali. Jo. Je to takový dobrý pocit, že člověk má pocit, jako že může nějak inspirovat ty lidi k něčemu. No. Že nekouká jenom tupě před sebe, ale zajímají se o to prostředí kolem. Povol! Lezení za oka docela se to dalo. Na závěr mě trošičku potrápila ta spára, trošku mi tam zůstala bota v té spáře. V tom strupku, když už se jako mělo vylízat nahoru, ale nakonec po různých obstrukcích se podařilo botu vytáhnout a pokračovalo se směle dál nahoru. Pojď, Jančo. A v tom stropě, no, bylo tam moc věcí, hodně smyček. Ještě jak člověk krátkej na ruce, tak od té jedny smyčky k druhé bylo docela nepříjemné vycvakávání teda. Moje první práce se smyčkama vůbec, takže... Ale asi dobrý pro začátečníky. Na nadcvičení si myslím, že je hodně dobrý. Výlez to bylo takový trošku stavění. Jsem tam postavila jeden hrudník docela. Ale solidní hrudník, takže že to bylo v pořádku. Po výlezu jako člověka hrozně zaskočí to sluníčko najednou, na který se celou dobu těší. Má tam celou Prahu jako na dlani, hrozně to tam svítí hezky, krásně, tak jako se tam může jenom vyvalit, už čeká. V duchu pískařské etiky je nahoře vrcholovka, je to úplně na nejvyšším bodě, takže k tomu musíš kousek dojít. Horší lázeň. Předmět VK, rok 2003. A překvapilo mě, kolik to má přelezů. Zajímavost je, že teda letošní máme Horezdar, což vzhledem k tomu, že je konec března. A docela hodně se to leze, kupodivu, no. A vrcholovka je hezky zachovalá, je tam dokonce i píšící propiska, byla tam vnitř beruška, takže takový sympatický. Vypadla z ní hromada sušených pavouků teda, což jako nepříjemnost. Upozorňuji, jsou tam. Magnézium a beton jako asi bych to úplně nerozmazával. Je to takový, nevím, no, ta hornina je potom hodně zaprasená a jinak je to hezky čistý, že jo? Tady se stačí kouknout kolem a to mágo tomu prostě dá hrozně zabrat, no. Když to zamáguješ, tak prostě kazíš onsajty těm ostatním, že jo? Protože ten pravý onsajt je, že fakt nevíš. A když tam jsou omágovaný ty žáby v tom, že jo? Tak to už je prd onsajt a hlavně pak i kdyby jako někdo nejbože mágoval ten strop, že jo, tak taky prostě vidíš, kudy to vede a to není ono. Povol! Povoluj, musí cvaknout. Dobrý, dober. Jako jelikož mi Marek odešel na hru s rukavicema, tak si myslím, že jsem si toho betonu docela zadřela pod kůži dost. A na nějakou chvíli to teď asi bude stačit, ale určitě si ráda někdy něco jako zopakuju.
Jak se ti to líbí? No moc ne. Já si myslím, že slečnu to bavilo, i když bude říkat, že je z toho unavená, ale myslím si, že jen tak jako vylíst do hroších lázní není to věc, co člověk dělá každý den, i když by to asi šlo, ale... Kdybych to měla porovnat s jinýma linkama, třeba na písku, tak je to něco jiného. Dají se tam krásně nacvičit různý techniky, si myslím, takže jako na začátek paráda určitě. Zájemcům bych doporučil určitě, aby si vzali nějaký kvalitní obuv, aby měli velkou svačinu, protože je důležitý se najíst, si myslím. Možná je dobrý vzít si opalovák, když je hezký, protože nahoře to šajnuje. A pro takový jako požitkáře bych doporučil možná i křesílka a stoleček. Když jde člověk vyloženě tady za touhle cestou do tohohle sektoru a má to jako takový celodenní výlet do Prahy, tak se to klidně může protáhnout na celý víkend, že jo, nahoře krásně prostě se dá přečkat noc, hvězdy prostě, nádhera. Ono se to může trochu protáhnout totiž. Je tady božský klid.